Ludmila vás vítá u videjka. Posledně jsme si ukázali tady to blbnutí, kde vlastně jsem tam měla ty dopravníky. Já k tomu něco řeknu a pak začnu hned pracovat, protože mi bylo řečeno, ano, já to vím, že se musí samiček zasunout do samičky, aby to fungovalo. Já jsem nezasunula, takže mi to nefungovalo. Blbnula jsem tady s tím půlku videjka. Tak kamarád byl tak hodnej, když na to neměl už nervy, když to viděl, tak mi poslal mod tady zase. Roura, že jo? Která se roztahuje, která se tam musí nařídit, ale nemusí se zasunovat, jo? Jenom vlastně se takhle vysune, já vám to ukážu, hele. Takhle se dá zpátky. Samozřejmě, že tu rouru zvednu. Ta musí být pěkně zvednuta, natvrdo a takhle krásně nařízená do toho vleku. A myslím si, že by to mělo fungovat. Zapnout, zvednout. To mám zvednutý už, takže teď to jenom zapnu. A budeme tady se dívat. Jo, hele, skvělý. Takže dneska abyste viděli, že jsem rouru krásně zvedla na poprvé. A myslím si, že to bude lepší. Jo, hele, jak to tam krásně to. A tamhle ty dopravníky prodám. A samoček má teda smůlu. Prodám samička a samička se musí smířit s tím, že samiček nebude a bude to oboje prodaný. Ale ono se to tak jmenuje, já neříkám nic jako blbýho. Já to říkám tak, jak doufám, že si kluci ze mě nedělali prdelky, když mi tam napsali, že se musí samiček zasunout do samičky a musí, já to vím, že musí. No, hezky, Ludmilo, hele, krásně a myslím si, že to bude brát i kamen. Takže jsem mi to akorát, že jsem to mohla teda asi dát tamhle do toho menšího vleku, já to hned dojedu vysypat. No, takže to tady takhle už necháme. To máme všechno sebraný, paráda, jo? Takže vidíte to, rouru jsem krásně zvedla. Takže já jsem takhle vyjedu. A prodáme teda ty samička ze samicí, nebo jo, ono se tam jmenuje dopravníky, ježiš, Ludmilo, co tady zase blbneš. Dopravníky, takže prodat, ano, yes. Prodat, ano. Tak, dopravníky máme prodaný, skvělý. No a my bychom mohli, já tady teda, protože ten traktor budu potřebovat, tak si to tadyhle potom odpojím. Tamhle to dojdu teda odvést. Ten malý vlek si tady asi nechám a budu to odvážet malým vlekem, protože je to blbost, aby jsem... No já tady zase nechám hromadu, že jo? Takže tamhle to odvezeme. Takže abyste viděli, že je... tohle videjko je v návaznosti s videjkem minulým. Takže si to tam poslechněte, jestli chcete vědět, o čem jsem tady dneska mluvila. A necháme tam tenhle ten krásný... Ne, počkej. Tam budeme se teda zajet. No a už jsme zase u toho. Já nesmím říct nějaký slovo, který bych mohla použít dvojsmyslně, jo? Protože teď tam couvnu zezadu. A já vím, že kdo mě znáte, tak... Víte, že mě hned napadají, nechci říct hříšné myšlenky, to určitě ne, protože jsme na farmingu, jo. Tak hele, buch. A už to tam Ludmilo per. Hele, jak to tam krásně jede po tom pásu nahoru. Jo, je to vlastně o tom, že si to musíte ošahat, musíte si to vyzkoušet a je to trénink. Aha, hele, ono se to tam nevejde, ono to bude už asi plný. Podíváme se do... O, každého máme. Tadyhle kov. No jo, to mám plný, takže já musím ten kov zase ještě odvážet.
Kam ten kov se vozí? Uskladnění, no, takže já musím odvést ten kov taky nejdříve z té vysoké pece. A ten kov se vozí, podíváme se, když se ho dojedu prodat, ale já ho někde budu potřebovat. No, ale tohle jsme si ukázali, to nevadí, že se to tam nevešlo. Nevadí, nevadí, znova se to nasadí. Tak, kov. Já ho nechci prodávat, ale já ho chci. Ten se někam používá, sakra, do nějaký fabriky. No to si najdeme potom. Takže kov si musíme najít. Jo, už vím. My se podíváme do péčka. Není to péčko jako péčko, že pod tím si vy představujete, já nevím co. Péčko je jako prodejna. Tímto děkuji taky tady jedné kamarádce, nebudu jmenovat ve videjkách. Obilný mlýn, počkej, koukneme se, kam se vozí. Kam se vozí ten kov. Tohle taky ne. Taky ne. Cukr, tohle taky ne. Pumpa. Ježiš, kam já budu vozit ten kov? Jo, tady, hele. Vysoká pec, no jasně, tam to jsem teď udělala. Důlní šachtu mám. Tady jsou stromy. Taky stromy. Jo. No ty brďo, já nakonec nebudu mít kam vozit ten kov. Počkej, podíváme se. A jestli to nenajdu, tak zase kamarádi mi sem napíšou, co s tím kovem. Taky ne. Jo, ryby si taky chci postavit. Manure, tam se mi dělá ten pila, výroba zlata. Pink. Jo. Počkej. Tohle taky ne. Lisovna, lisovna, přádelna. No to je mazec, kam já ten kov budu vozit. To je kamení. No, to je produkce a prodejní body. Tak já nakonec ten kov nebudu mít kde prodat. Počkej, podíváme se. Prodej výrobku, tak když tak ten kov prodám, koukneme se, jestli mi to veme. A vyzkoušíme to. To jsem si zase teda něco vymyslela. Tak továrny, ty jsem tam teď projela. Takže jestli mi tam někdo poradíte, co s kovem. Délcečka mám tady všechny zaškrtaný, ty mám. Já ho tam nakonec vysypu do té čertovské díry. Jo, hele, tadyhle se všude díváme. A kov nic, jo. Tohle taky ne, to je ten. Tohle nechceme. Plynový hořák. Ne, ne, ne. No, tak já ho tam zatím nechám, ať mi to tam třeba udělá velikánskou hromadu. To potom naložím, ale což kamení, to vím. No, takže to je produkce a ten kov. Počkej, se koukneme. No, farmářský trh tam určitě nebudou chtít kov, restaurace taky ne. Bulova restaurace, Tesco, co je tohle? Prodej obilí.
Kaufland taky určitě to nebude chtít. Silver Market. No neříkej mi, že je to výrobna na kofa, já ho nemám kam odvést. Takže kamarádi, budu ráda, když mi řeknete. Jo, počkej. Ježiš, já jsem ale pipka. To bude určitě, já už vím. Já tam mám postavený tadyhle vysoká pec, která produkuje kov, uskladnění. Jo, to jsou odcházející produkty. Ale kurník, když já jsem tam někde měla, že ten kov tam budu vozit a něco se z toho bude vyrábět. Prohlídnem si to. Tak, tohle nic, to je nafta. Kov. Jo, to jedině, že bych tam dala, aha, jako neuskladnění, ale prodávání. To já nechci. Já ho chci vozit, když ho někam potřebuju. Já se kouknu, jestli tady nemám náhodou nějakou továrnu, kde chtějí kov. No, to se tady zase budeme prknat, to je jasný. Tadyhle chtějí jenom od dřeva něco. Pekárna, mrva. Tak jo, takže moji rádcové na chatu, mi prosím napište, co mám udělat, když tam mám kov a co s ním. Tak počkej, koukneme se takhle dolů, abyste viděli vysoká pec, vyskladnění. To znamená, tam by se z toho měli dělat. Jo, já už vím. Ježiš, já jsem ale fakt, hele. Tadyhle se z toho vlastně dělají ty výrobky. No to je jasný. Železná ruda, kov, no. No, takže ten budu muset asi prodat, nevím, no. Vy mi poradíte. Tak, tohle bychom tady měli, takže aspoň vidíte, co jsem posledně zmatlala, že jsem to chtěla dneska napravit a moc jsem toho teda nenapravila, ale rouru jsem postavila a tohle jsem zlikvidovala. Tenhle ten malej vlek si nechám, protože železná ruda vykládání. Jo, jo, hele, ono už mi to ukazuje vykládat, aha. No, protože se tam dělají ty výrobky. Takže to máme zatím dobrý, ale my se podíváme tady. Tady mám to kamení. Takže až bude velká hromada, tak tam tím, co jsem měla před tím traktorem, by to mělo jít taky a kamení to budu vozit do na výrobnou vápna, do vápenky. A klidně by ta vápenka šla postavit i vedle, ale já ji mám tamhle kousek, tak to nebudu vozit. To, takže tohle bychom zatím měli a teď já potřebuju ještě tímhle krátkom videjku zvorat. Mlnici máme hotovou, to jsme zasunovali posledně, vysunovali, vorali, tak jsem to chtěla říct, vorali. A tohle chce zvorat určitě taky. To vemu venkem, počkej, asi takhle na to stoupnu a ukazuje mi to zorat, jasně. Tak to jdeme zorat a to bude dneska ve videjku všechno. Musíme si to, jo, naplánovat. Vždycky do toho videjka něco kratšího a stream ten, když tak udělám další. Takže to, ježiš. Tak já jsem si to postavila. Já bych tu měla takhle křivý a když jsem to stavila podle, jo, já to musím dávat vlastně zase ze zhora. Zvedat nic nebudu, protože to mám dole, takže uvidíme.
Uvidíme, já s tím takhle popojedu, jo, takže to mám spuštěný. A tady máme těch řádků pár, takže abychom měli ty olivy a tu vinici udělanou. Takže tady mám dost místa na opočení, abych to chtěla hned do další řady udělat. Jo. No to jo, no, do těch oliv se snáš trefím než do té vinice. No ale já říkám, musím to, no hele, možná, že to půjde i takhle ze zhora. Dívám se do toho traktoru, aby jsme viděli takhle krásně mezi. Ono, když jste mezi, tak je to pěkný, ale jak jsem krásně kouzla mezi. A budeme na konci, mám čistý traktor, tenhle ten je úzký. Je to jako, já to nebudu přirovnávat, že je to úzký, jako vy to víte, kdo to ví, jak mi to tam napíše. Teď jedu určitě do té samé řady. Tohle je druhá řada. Asi ne, no jasně. Ten pohled je takhle blbý. Já vím, že mě kluci učili, anebo mi vždycky říkali, dělej si záběry pěkně takhle ze předu, ne ze zadu, a ti furt nekoukají na zadek. No ale neuvědomují si, že jsem holka, že jo? No na ten klučičí zadek, na co se tam budou dívat, no ty holky jsou takový jiný. Když sedějí v traktoru jako já, že jo? Koukneme se na tu texturu. Počkej, tam jsem byl. Takže my jedeme do třetího. Pojďme si tam takhle krásně jako bere. Pojďme takhle dál, abyste to viděli. Jo, bere to tam krásně, takhle to půjdu. No a jak říkám, mám na sobě zase virtuální merch, tímto děkuji za zhotovení a jak říkám, kluci se o mě starají. Starají se dobře, já se jim to snažím oplácet poctivou prací, aby viděli, že si to zasloužím. Tam jsem byla určitě. Jeden, dva, tři, jasně, tady jde do toho. No, tady to bude hned těch olivách. Jsem ráda, že jsme zprovoznili tam tu trubku. Tam se mi teda udělal ten kov, ale ten potřebuji teda někam zase na další výrobu prodat. Jako tam mi nevadí, že jo? Když to bude vadit, já ho naložím když tak na auto, aby tam bylo volno na další výrobu. Ale někam to musím odvést. Jeden, dva, tři, takže do třetího z druhé strany. No a potom, až bude hnojení, tak jeden, dva, tři, do třetího z druhé strany. Budeme to muset taky postříkat. Ale ona mi to tam ukáže, anebo uvidím, já si to tam přečtu, když se stříkají vinice, takže zase do komentářů prosím, jestli tady budete nějaký vinař. Já vím, že nesnášíte moje výrazy, jestli lupení nebo listí, to máme už postříhané, tak kdy mám postříkat, aby se to vysemenilo, že jo, protože potom to záleží na té úrodě. Takže mi napište, kdy to mám postříkat nějakým tím hnojivem. No, vydá ještě jednu řadu a máme hotovo. Krásně jsme si to tady teda zase připravili. Myslím si, že komentář byl dostačující, protože jak jsem říkala, kdybych tady byla sticha, někdy mám ty hlasivky opravdu unavený, tak
Mně se vám to asi nelíbilo, mě taky ne, když si představím tadyhle, koukám, jak tam rajtuju a nedala bych k tomu žádný komentář, tak to potom nakonec můžu pustit a odejít si třeba na pivo. Pivo nepiju. To je jen tak, že jsem řekla jako. No a ještě to vezmeme teda zvenku a máme zbourané i ty polivy. Uvidíme. Příště bychom mohli vyvést, ale to si myslím, že už dám stream. Dneska je sobota. Je 1 hodina odpoledne. Takže zítra v neděli, pokud mi do toho nic mimořádného nepřijde, jak pracovního, tak soukromého, tak bych mohla dát další stream. Mám tady plno práce, tak bychom aspoň něco udělali při tom streamu. Budu se na vás těšit. Je mi někdy smutno po té vlastně reakci na chatu těch lidí, ale znáte to, jak to chodí, někdy to opravdu nevíde. Tím si nedáme, tak to vypneme, zvedneme. Tak, to bychom měli hotový a já to hned uklidím, abyste viděli, že to své nářadíčko uklízím. Tam prosím dejte vědět teda, co s tím kovem. A to tady, jo, to tady dám takhle dolů, tom, anebo to odpojím, protože mám zvoráno. Vy mi prosím tam řekněte, kdy to mám. Se líbí, jak to tam pěkně řadí. Na některých traktorech je to fakt úžasné. Já to dáme takhle pod střechu. Já bych teoreticky mohla uklidit, jestli se mi tam vejde ten kombajn, měl by. Čekaj, co mám tady? Jo, tady mám vlek na odvoz. A tenhle ten byl na olivy. Jo, já nemám olivy ještě vysypaný. No to nevadí. Zatím nepotřebujem, ale nevím, jestli se tam vejdu. Bych musela postavit asi, jo, člověče. Prás. Jo, kolový se tam vejdu. Takže že se nevejdu pod to, tak já to dám tamhle vedle toho. Tak si musím rozmyslet, kam ty olivy se odvezou. Buď je prodám, anebo se podívám, jestli mám nějakou výrobnu na olivy. No a tím by to bylo, takhle si to prokli. Jo, a ještě jsem se chtěla podívat, co zvířata. Směsná krmná, jo, to mám. To si myslím, že tam mají dost. Trávy taky dost. A slepice. Ježíš, slepice, je to kůzle. Taky dost zrní. Tak jo, takže tamhle se nám zase už z toho čoudí, ale je tam toho málo. Tak se podíváme teda ještě na statek, abyste viděli, jaký to tam mám hezký navštívit. Tak, jo, a tadyhle tomu miláčkovi ještě jsem nedala. Ukaž. Tak, kde seš? Tede, kde seš? Pojď, zlato, pojď. A tadyhle mám mňaukací kočku. Mňau. Jo, a na toho aligátora, jestli mi ho někdo neotrávil, protože ten mi hlídá rybník. A pak si musím vlastně, já tam chci ty ryby, na to se ještě můžeme v rychlosti podívat. Já si tohle uložím a jenom jako, kam by to šlo, ale určitě nějaký, jo, hele, tadyhle je. Se nelekněte. A
Ten je, co? Ten se mi fakt líbí. No, jdeme radši pryč, úplně mě mrazí. Tak a takže co je tohle tady? Výrobna vápna. Jo, jsem se bude vozit to vápno z toho. No, takže tady takhle jsme na tom mojem statku, takhle to mám krásně všechno uklízený. A my se jdeme podívat ještě do té výstavby, jsem říkala, na ty rybičky. Já to tady takhle zvednu, aby jsme to viděli. A tam je potom postavíme. Aha, takže počkejte, produkce a v produkcích jsou ty ryby. Tam budeme muset na to potom najít někde nějaký to, ale tady si to chceme jenom ukázat, jak potřebujeme velký produkce. Ty ryby musí být v produkcích přece. Tadyhle, hele. Fishing. Zasahuje. No to já vím, že zasahuje. Jo, tadyhle se dává tohle a tadyhle se dává něco jí. To počkej, zase to je tohle. Aha. Co je tohle? Počkej, podíváme se. Zasahuje do... Jo, to budu muset, já už vím. Počkej, dáme si to na prázdný plác. Jo. A na prázdnom placu to potom někde postavíme. No, to vypadá, ty ryby jako by mohly být. No, ale to si potom ukážeme, až na to budu mít plac. Takže přátelé a kamarádi, příznivci mého kanálu, děkuji vám, že jste se dostali ke se mnou až sem na konec. A budu se na vás těšit opět příště. Týhletý úžasný mapy No Man's Land, kterou já mám takhle rozehranou. Kdo neví, mapa, když se vlastně stáhne, začne se hrát, tak je úplně prázdná, takhle jako to domino. Tohle, co tady vidíte, to je moje práce. Takže vidíte, že i holky dovedou stavět, streamovat, sklízet a jsem ráda, že jsem tady s váma. Mějte se krásně a zdraví vás Ludmila. Ciao.